že Slovan Bratislava. Pojďme a budeme se snažit vyhrát do svou hru, jo? Pojďme. Hned pěkně od začátku. Hodně, hned to vytahuj, pojď. Široké. Beri si díje! Kde ty letíš? Ano, Adi! Stávaj, stávaj, stávaj! Gol! Adi, do nohy! Do nohy! Kuraj! Ano! Zavedem trochu, jo? Rozhýbem to. Rozhýbem to. Lukáš, Goraz! Hej!
hodí do chvětice. Dobrý, gol! Hoši! Hop, Alex! Joni! Joni, střídej! To dá 4 minuty, pojď! Ty dám 4 minuty, co chceš? Ty dám přes čas. Dobre, dobre, stávaj, stávaj, Luky, stávaj! Vítár, to musí být lepší a výško! Hej, Peťo! Pozor! Teraz, Peťo! Áno, sám Ríšo! Hlava hore, pojďme, nevadí, otoč! Hej! Teraz! Teraz! Janko! Nevadí, nevadí! Daj, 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 Petr! Naša, naša, beru! A pojď! Lud, ještě mu tak pomožu, Paťo! Ještě hrůk! Porazaj! Ešte! Ešte! Peter, pojď, prvá tvoja. Teraz. Teraz, Adrián. Adrián, poďme, Aňo, Aňo. Paťo, teraz. Ty ešte hrá, ale nechceš. Poďme, do pohybu. Mati, hlavu na vrch. Ricardo, no, Ricky, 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 Nova, Nova, come?
Tomáš! Tomáš, druhý, druhý na Tomáša. Tomáš, pojď! Hop! Nevadí, nevadí, dobrá, pojď, pojď, pojď! Marťo! Dobře, pojď! Peťo, dobrý? Míšo, pozor chrbá, Richard! Do středu, Míško, do středu!
Pojď, Paťo, pojď. Pojď, hraj, hraj, hraj. Čistá hra. Pojď, jeden, ostatní přebránu, pojď. Thank you.